Po porážce se Sláví bude utkání hodnotit obránce Martin Kehár. Takže Martine, druhá příprava ze Sláví, druhá porážka. Jaké to bylo utkání? Já si myslím, že docela energický. Řekl bych, že jsme měli dobrý pohyb. Akorát v té koncovce větší důraz, tady na tom malém hřišti jsme si říkali, no, takže zapracovat na tom důrazu a snad to bude lepší příště. Dneska jste se vám nedařilo v koncovce, jak jsi sám zmínil. Dalo by se říct, že vám hodně chybil Honza Klos, který dneska nenastoupil, je to nejproduktivnější střelec. A tak chyběl, nechyběl, já si myslím, že máme dobrý mančov, že se doplňujeme, když někdo vypadne z toho. Samozřejmě Klozák by určitě udělal všechno pro to, aby to tak nebylo. Máte za sebou polovinu přípravy, tak jak ji zatím hodnotíš, jak jste s ní spokojeni? No, tak první půlka, nechtěl bych se nějak ukvapit s hodnocením, zatím je to dřina, ale to k tomu patří a řekl bych, že nás to baví a všichni se chceme zlepšovat, tak doufám, že se taky stane, že budeme lepší a lepší, no, takže zatím dobrý. Zatím si v každém zápase vlastně přehazujete kapitánské C-čko. V Českých Budějovicích si ho měl ty, dneska ho měl na dresu Strny, tak podle čeho se to určuje, jak to v kabině rozhodujete, kdo bude kapitánem pro další zápas? Jo, tak to určuje někdo ze zhora, to neříkáme si to mezi sebou, no, to je jako zatím to nic neznamená, dá se říct, že to je úplně jedno, no, ale tak jako byla to čest pro mě. Ve čtvrtek vás čeká zápas v Karlových Varech, tak vlastně co musíte změnit pro to utkání oproti dnešku? Tak jak už jsem zmínil, ten důraz do té branky, já bych neřekl, že by to bylo líný ten hokej, to určitě ne. Jsme mladý mančaft, řekl bych docela bruslivý, takže tu koncovku, když zlepšíme, tak by to mohlo být lepší. Myslíš si, že vám prospěje to, že už to vlastně dneska letos jednou Karlovy Vary porazili? Na to bych se nesoustředil, co bylo, nebylo, to je prostě další zápas a musíme jít do toho naplno, to je jedno, jestli jsme vyhráli nebo prohráli, to bych vůbec neřešil.